Dne, jo? Takže jakže to bylo? Počkej. Jo, jo, čárku! Počkej. Ha, ale to fakt furt vypadá jako k. Je, pojďte to jenom napsat, jo? Zkuste to. Počkej. Co to mám? Ty, já jsem úplně zmatená. Co bym, že jsme to udělali špatně. Čárka, čárka, čárka. Dolů! A tady, ne? Teď tam bude. Tak to je konec. Je? Byl to červený. Takže čaute. Právě se chystáme jít na kopec, tady zahneme, na kopec fotit takový krásný fotky, jo, protože dívejte se, je zrovna na to krásná obloha, ty vole, ale fakt, jo, takže počkej, to držím ve blbě. Jsme úplně normální, ale fakt jakože máte se na co těšit, teďka hlavně bude hodně vlogů, jo. Jakože bude to dohromady, takže to bude delší. A takže my už jsme skoro na místě. Ne, teďka budeme hodně šlapat nahoru. Takže jdeme. A pak se zase ozveme, že jo? Takže zatím čau. Takže zde vidíte úplně krásnou krajinu. Zde jsme. Hlavně nás jakože nenavštěvujte, ale tento vlog bude jakože pozdě, že jo, takže nás nenavštívíte, ale my třeba v tuto dobu, jo. Tady třeba jakože stojíme, takže kdybyste nás potkali autem, který žádný momentálně nejede, takže máte prostě smůlu, ale zítra budou vlastně pozdě. Ale to jsem vám už říkala ve vlogu, že zítra budem tady, na bazéně, že? Takže máte se na co těšit, kurva. Pardon, zase prostě slovo, ale to prostě jenom nejde. A dívejte se, tady tohle. Potkali jsme srnu, dívej, běhá, běhá. Sakra, jde auto. Kde je? Takže ahojte zatím, my jdeme natáčet náš nový film. Čau. Takže vás zdravíme, právě jsme dotočili poslední scénku, že ano? aby vás představila, bude to takový krátký film. Scénář jakože není napsaný, takže je to jakože vymyšlený, ale jakože ty scény vypadají dobře některý, že ano? Ano. Jo, a teďka právě jdeme do chaty, už, protože...
Už nás strašně moc štípou komáři. Zmije jen jedovatý. Takže nemáme co povědět, dívejte, tam je úplně jak černo, úplně To bude noc, tyjo. Ne, tak už jakože jdeme, už máme dneska dost. Zítra půjdeme na ten plavečák, se strašně moc těšíme. Bude krásný počasí, to je krásně vidět. 38 stupňů, to bude úplně krásný. A takže přejeme vám dobrou noc. Řekni něco tady. Přejeme vám dobrou noc. Pa. Přejeme vám dobrou noc. Dobrou noc. Takže dobrou noc. Mějte se krásně a čau. Ještě, že to nevidíte, tyjo. Takže zdravíme vás po další době. Ne, to všechno bude jakože sestříhaný v sobě. Takže to bude fakt dlouhý vlog, tyjo. Tentokrát a právě jsme v pekle, jo. Takový hrobový ticho. Ne. Jo, takže to jsme dneska dělali. Řekni to. Byli jsme na hřišti. Přijeli jsme semka. Byli jsme šli na kopec. No, ale ještě jsme jedli mňam-mňam. Ano, měli jsme cigárko. Takže to je jakože párek takovej. Byla to mňamka, no. Tak jako já to nejím. Takže jsem to poprvé zkusila, jo. Takže musím říct, že to bylo jakože dobrý teda. Takže dáme minutu ticha za tento vlog. Ne, kecám. Jestli to půjde na YouTube, napište nám o tým parku. Tak jako tento vlog bude opět na streamu. Co děláš? Takže my se ozveme zítra. Zítra cestou na bazén a na bazéně, jo? Takže se máte na co těšit. Co děláš? Máš tupirovaný vlasy. Já vím, já si musím mluvit. Máme od laku, takže... Co se mi nechává? Jo, hej, nech toho, prosím. Takže ten Gána schvál. No, nemůžeš. Takže to by bylo všechno. Bye bye. Zamáváme děti, ne, nejsme děti, jsme už velci, kromě tady jedné osoby, tady vedle mě, takže čaute. Takže vás zdravíme. Právě jdeme z koupáku, že ano. A strašně se třpitíme, co jsme se... Namazali tím opalovacím krémem. Já se strašně krásně přistíme, jo. No a jdeme zpátky. Bohužel na koupáku video není. Neměli jsme prostě čas. Takže za chvíli se vám ozveme, ano. Takže čau. Takže vás zdravíme. Čau tady, potom. Pojď. Řekni, ty jsi neměla ještě roli. Pojď. Tak čau Tome, neutíkej! Čau. Ahoj. Tady pod se mnou, budu se mnou v záběru. Takže vás zdravíme po dlouhé době. Tady se zase stmívá. Kurňa, nemá ještě plavada. Se zase stmívá a zase si tu
obvykle malujeme, že? A zase jsme nic natočili z bazénu. No, nenatočili, ano. Nebyl čas, tak jako můžeme vám to popsat. Jako co se dělá na bazéně, že? No, tak tam jsme byli pořád, ale tak hlavně ve vodě. A prostě jsme si to užili, všetci jsme opáleni. Píše jakože spálení. Veruko, ty tu máš kamera. Co to bude? Mějte se krásně a čau. Takže jsme právě v přerobě na nádraží. Zdravíme. A pojedeme domů. Chcete bliklot? Ne, my natáčíme vlogy. Co natáčíte? Vlogy. Vlog. Vlog? Vlog. Vlog. Jasně. Já ji rozumím, čo? Já to zvyknu. Ty jen sorry. Ne. Takže pak se vám ozvím na vlog. Takže právě jdeme na vlak a ozvím se vám možná. Jeď. Jedu, běžím, zakopnu a ležím. Eliška, jde se z okna. Pojď sem. A tady jsem já. Takže právě jdeme vlakem do Olomouce. Asi rychlík. A takže ozveme se vám teďka z vlaku. Bude vlog. Takže jdete se vám. Já teďka jsem super rychle rozjel, jo?